obávaný italský mafián? Jo, tak on je to Talián. Arrivederci! Se na vlastní kůži přesvědčí, že namazané české podvodníčky, víte, jak chutná láska v Praze? Hned tak nikdo nemá. Takže si rozumíme. Psi. Jsou trochu drahý, ale zatím dělají perfektně. Buldoci a třešně. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.